Ό,τι βγει ράνι μπορεί να παίξω. Ανέσκα, του μάμε, μπέτε ζουν. Τα ίσα μου γιατί υποδίβατε εκεί σου τα μισάνσε. Τα. Μου γιατί σε το τέτοικα στόπνω. Μπες σε ασύνα είβη στρίπλ τεν δράτσεκ. Я то не буду ніякого кицава, то хтіть то всіхні за стейнгу до будуки, а після все подіватися себе внітр. То я то розбавим. Та ніякий голон. Не хто ніяк знічить. Супер. А внітр є чорний петлік. Takže můžeme jít dál. Vypadá to, že to je něco se štítem. Tam je štít, myslím, že to je tenhle. Vidíme a jdeme se teda podívat, co tam je. Se otevře. To je možný. A tady. Ano, neměl jsem se. Je to tady náš krásný ze Skyrimu. Svý. Ne. Ještě trošku dál. Teď si ho prohlídnu. Stůj. Stůj. Tak. Ještě by tenhle není špatný, je to docela hezky udělaný, jenom to mačit. Škuta. Možná jo, určitě bude další video z Mindboxu ze stejné edice, akorát ji bude trošku víc, protože budu mít nárazky. Tak mi každý napíšte hashtag hashtag narozeniny a u dalšího otevírání blindboxu zatím, počkej, dejte like a odběr, jo, díky, čus, ne, pardon.